tady? Kdo je to tady? No prosím tě, to je zelená holčička. Co to máš? Co to máš? Fibi? Fibi? A kdo to sem běží? Hukouš, mamíček. Pojď, Lado. Hugo. Lado. Necháš tu kytku. Lado. Necháš tu kytku ty. Necháš tu kytku. Kam s ní utíkáš? Fuj je to ty. Fuj, to ti bude blbě ještě. Kdo se to tu bere? Kdo se to tu bere, Mafy? Co to tu dolujete? Míč? Míček tu dolujete, čau Mafy? A s kým to seš? Kdo je to tam? To je mini žlutá holčička. A kdo sem běží? No to je Chaky holčička. Betinka. Ahoj. Koho tu ještě máme? Co to tady dlabete? Kdo je tady? Kdo je to tady? Kesinka. Teď přišel Mafy. A tady je druhá Betinka, černá holčička. To je žlutá holčička. Ahoj.